Zdravím lidi, já Buba, já vás jenom svého nového videa. V dnešním videu se bude na všechny celebrity, který kdy zapli Fortnite. Každopádně, až předem, pokud byste chtěli další díl z toho z té série, dejte všichni like odrsnačkem, prosím, protože tady jste na spousty sérií a tady spousty kontentu. Nicméně, nevím, jestli má úplně smysl tvořit, takže začneme jenom pár celebritama, těma nejzajímavějšíma a ty, který byste právě vy mohli znát. První, koho tady máme, je Jachty. Kdo by neviděl, kde je Jachty? Je to jeden z interpretů z období, kdy bylo Lil Young a tak dále. Jo, a je to docela zajímavý tvůrce. Má 3 milionů odběratelů, což není vůbec málo. A jeho nejpopulárnější písničkou je One Night. Okay. A já jsem to slyšel možná v nějaký Fortnite montáži, což je vtipný. Mimochodem ta Lil Yachty je vidět, že tady hrál Season 5 Chapter 2. Měl level 6, což tady není moc vysoký level oproti tady s těm ostatním hráčům, třeba Face High Sky 225. No. A docela se i držel, jako je vidět, že žil celou dobu, což je hustý. Mimochodem dokonce jsem zjistil, že Lil Yachty dokonce i v minulosti streamoval, jak si můžeš jenom mít 200 000 followerů skoro, což je docela dost. Lil Yachty snad hrál od Chapter 1 Season 1, jo, a kupoval si ten Battle Pass a tak. Tím, jak jsem prostě kupoval celý Battle Pass v té době, no. Prostě byl zavodil, no, co se dá dělat. Další, kdo hrál Fortnite, je XXXTentacion a hrál konkrétně tady s Dizzym. To byl nějaký kámoš, tak něco předpokládám. Vypadá to, že no skin, nemá battle pass, no a ve hře většinou spíše troll, než by jako to nějak tryhardil, takže těžko říct, dokážu říct, jak dlouho hrál nebo ne. Nejde moc poznat, jak hrál, nebo jestli byl dobrý, špatný. Byl to spíš takový troll a myslím si, že to hrál fakt pouze začátku, a potom to už nikdy pořádně nehrál, nezapl v dalších sezónách nebo tak. Další, koho tady máme, je Finn Wolfhard, kterýho já jsem tam moc neznal. Nicméně je to týpek, který hrál ve Stranger Things Majka a dokonce v minulosti streamoval na jeho Twitchi a nestreamoval pouze Fortnite, streamoval fakt hodně věcí, postřeval hodně dlouho. Nicméně jeho gameplay tady bych rád posoudil, ale moc skillu nedával, když jsem teda takhle koukal na nějaký videjka. A mimochodem je mi docela zajímavý, že hraje zrovna takový jako detektivský skin, bych řekl. Což je docela zajímavý, protože to zrovna matchuje s tou rolí nebo s tím žánrem filmu, ve kterém hrál, taková detektivka lomeno horror. Jo, docela vtipný to je. Tohle se dokonce jeho Twitch, tak má 100 000 followerů, nicméně, že by teďkon v poslední době nějak streamoval, to se asi říct na, to jsou poslední nějaký stream nebo záznamy, a to jsou 4 roky starý, takže od té doby to nejspíš nezapl, bohužel. Velká škoda, ale že by to byl úplně nejlepší Fortnite hráč, to se říct nedá. Další, na koho se podívám, je 6ix9ine a tady to je pouze instastoryčko, jo, no to zní. 6ix9ine nikdy nestreamoval, nejspíš nějaký gaming videjka nebo tak, a celkově tady z ty počítače a konzole asi úplně nejel, protože když se to podívá, tak není úplně nejchytřejší, nevěděl, kdy má zjistit, kolik zbývalo hráčů, což je pochopitelný, pokud to byla jeho první hra. Nicméně nedohledal jsem ani jeho Fortnite účet, protože vždycky hrál takhle na nějakém účtu, který někomu patřil, a nedokážu říct, jak dlouho hrál. Nicméně vím, že začínal v Chapter 1 Season 3. To je jediné, co můžu zjistit. Jestli potom někdy hrál nebo ne, to nedokážu říct, bohužel. Další, na koho se podíváme, je Trippie, což je docela populární interpret, taky dělal hudbu. Nicméně je zajímavý, že zrovna Trippie hrál Fortnite v době, kdy za mě Fortnite byl nejvíc nudný, respektive hrál v Chapter 3 Season 3, ale samozřejmě nehrál jenom v tajské sezóně a hrál konkrétně Zero Buildy, takže je ve finále asi dobře, že přidali Zero Buildy do hry, protože jinak by takovýhle celebrity a tak dále nejspíš Fortnite nehráli z toho důvodu, jo. Tady vidíme dokonce nějaký fight, tak schválně, jak se s ním vypořádá. OK, za email na hlavu, což je dobrý. Jako hraje na kontroleru, takže to nebude úplně jednoduchý. A půjde zvednout ještě nejspíš svého kamaráda, ukáž. Tak se bude, OK, ještě ten hit. Hele, dobrý, jako docela mu to dá, jako ten aim, asi mu aimí většinou sám, jo, ten kontroler měl aim assist, bych si ty dovolil říct, ale má level 140, myslím si, že nebude úplně nejhorší. U Trippie Redda jsem dohledal tady ten konkrétní profil a myslím si, že to je Trippie Redd, protože má 1400 views, jo, a je vidět, že hrál docela dost často, má dohromady 25 winů a 5,6% win rate. Zahrál nějakých 6 hodin a dokonce hrál Chapter 5 Season 2. Nicméně, myslím si, že se pojďme přesunout na dalšího významného hráče Fortniteu, který je konkrétně Lil Zen a s tím hrál podle všeho Ninja, jo, hoši. Dokonce jsem viděl pár záběrů, že Lil Zen nehrál úplně nejhůř, dal nějaký killy, jo. Konkrétně to tady na tajstý asi footage, nebo na tajstém záběru úplně neuvidíme, protože tady hrál s Ninjou a většinou Ninja všechno vykillil. Nicméně tady vidíte Lil Zen, jak hraje, jo, dokonce někoho snipnul, jo, hypujou. Dokonce to celý streamovali, myslím si, že na Twitchi. Je vidět, že se úplně nehejbe nejlíp, ale v té době nikdo moc neuměl hrát, jo. Vidíte, že tady je reálný hráč proti němu a on stejně ho zabil a ještě ho.
Je to hustý. Usuzuju, že jeho profil je total z anarchy. Myslím si, že to bude tenhle ten profil, který bohužel je privátní. Ale můžeme minimálně podle toho zjistit, že týpek hrál naposledy před rokem. Něco mezi chapter 3 a chapter 4 si to podle mě naposledy zahrál. Čímž neříkám, že hrál nějak dlouho, ale minimálně si to vyzkoušel. Další velice populární interpret je Joe Jonas, kterým hrál právě Nick 30. Je to konkrétně chapter 2 season 2 nebo season 3 mám pocit, možná spíš season 3. Takže to je docela hustě to koukat. A je vidět, že má level 116 v té době, takže hrál dost často dokonce. Tam někde i streamuje, nevím kde. Nicméně našel jsem na jeho Twitch, že tohle je jeho Twitch podle všeho, jo, tam je vidět. A v té době, když teda hrál, tak hrál docela dobře, nebo nehrál úplně špatně, a vidět, že teda streamoval i Fortnite, jo, tady to je vidět. Kdo by nevěděl, kdo je vůbec Jonas Brothers, tak to je vlastně je kapela mýho dětství, tak bych to řekl. Myslím si, že vystupoval někde na nějakém dětském kanále. Dohledal jsem jeho Fortnite profil. Je vidět, že nehraje vůbec málo, jo, má 556 vinů, což není vůbec málo, takže mi můžeme možná rovnou pokud na další celebritu, která hraje Fortnite, kterou je Travis Scott. A Travis Scott hrál někdy v chapter 1 s Drakem, Jugem a Ninjo. Divím se, že teda Drake hrál s Travisem, to je hustý, že tam jako jsou oba dva. To jako je extrémně hustý, jako samotný to jako má 14 milionů zlímčí, což je extrémně moc, že jo. Tohle to není naposledy, co Travis hrál Fortnite, protože Travis ještě minule měl koncert Fortniteu, který streamoval na svém Instagramu, jo. Tohle to byl doslova, že stream na jeho Instagramu, je to real. To fake, prostě byl dostal na svém live eventu, což je hustý, že se na to našel čas, někdo by se na to možná vyprdl. Tady vezme telefon, jo, a jo, tady se bere telefon, jo, vidíte, že tady má dokonce svůj skin, Cactus Jack skin, prostě, je to hustý, je to hustý. No tady už dostal na svém koncertě, jo, který streamuje. No a já jsem našel zpětně jeho profil, který teda za celou dobu, co je, tak má 5 vinů, což není nejlepší, jo, samozřejmě. Hrál dohromady asi hodinu za celý život. Chapter 2 season 2. Chapter 2 season 2 je vlastně do období, kdy měl Travis koncert, jo, teďkon to byly 4 roky. Přibližně před tou dobou by tady ten profil měl hrát, což by odpovědělo na Travisa. Navíc tady, když se podíváte, tady máte squad viny, jo, a máte tady 50% win rate, což by dle všeho mohlo odpovědět na toho ninju, který s ním dal právě jeden win. Další, s kým ninja hrál, anebo další celebrita, která hrál Fortnite, je konkrétně Drake. Ten hrál právě s ninjou, potom tam byla nějaká drama kvůli tomu, že ninja říkal, že ho využil, ale ve finále ono to by pomohlo obou, takže bych neřekl, že to je úplně zneužití nebo tak. Nicméně v této době Ninja právě trhnul rekord na Twitchi. Prostě tam asi 600 000 lidí online v ten moment. A to bude rok 2018, což byly v obrovitánský čísla tu dobu. Tady vidíte, že spolu hrajou, jo, s tím, že teda Drake dal 0 killů a Ninja dalších 8. Jo, tady Ninja se pro další kill. No, nicméně já jsem teda dohledal i samotný Drakeův profil. A podle všeho tohle to by měl být Drakeův profil. Má 14 000 zdímutí skoro, což by dávalo smysl na Drakea, jo. Hodně lidí prostě zajímá, jaký má skoro, tak. U Drakea je velice zajímavý to, že má 250 vinů. Lidi hodně spekulovali o tom, že Drake údajně prostě hrál Fortnite jenom kvůli tomu, aby se zviditelnil měl u Ninji na streamu. Nicméně má 250 vinů. Co ovšem dokážu říct, je to, že když tady pojádá, tak tohle to, jo, on hraje Johna Wicka, ono tady není moc vidět, ale hraje prostě Johna Wicka nebo The Reaper. Respektive. A na obrázku taky The Reaper, takže ten profil reálně odpovídá. A je vidět, že ten člověk, co má přístup k Drakeovému profilu, hrál i chapter 5 season 1 a dal tam 20 her, z čehož 7 vyhrál. Hrál teda většinou squady. Nevím, no, jako jak moc tady důvěryhodný, jestli to je Drake nebo ne. Je možný, že to byl on. Další, koho tady máme, je Neymar Junior. A hrál to v době, kdy dostal právě svůj skin do Fortniteu, hrál konkrétně s Gregem, Ninjou. Nicméně, tohle je reálně jeho záběr se streamu, protože to by nevěděl, tak Neymar dokonce streamuje. To jsou takový zajímavosti. Já si vždycky dozvím vždycky něco nového, když točím takhle nějaké zajímavé videjka. A Neymar skutečně streamoval, měl 2,5 milionu sledujících. A když se hledá na klipy, tak klipy jsou tady 9 měsíců starý. To je tak přibližně období, kdy on streamoval. Potom dál začal hrát CSko a na Fortnite se vyprdnul. Jak jsem přišel na to, že na Fortnite se vyprdl, je vlastně jednoduchý, protože když se pá, tak on teďkon streamoval hodně právě nějaký CSko, potom kasína, jo, co. No. Fortnite prostě naposledy streamoval v roce 2021, jo, potom tady párkrát zastreamoval kasínko a to je tak nějak všechno, tady prostě streamoval Fortnite, když dostal vlastní skin a tím to tak nějak skončilo. Samozřejmě našel jsem i jeho Fortnite profil, takže ten se můžeme podívat, tady stojí jeho jméno podle všeho. Bohužel ten profil už není, nebo já nevím, co se sem stalo, v každém případě bohužel teďko nenajdeme, takže dejme tomu, že naposledy hrál Fortnite 3 roky zpátky. Další, o kom byste možná vůbec neřekli, že hraje Fortnite, je Doja Cat. Ano, Doja Cat hraje Fortnite, tady vpravo dole vidíte na kameře, je teďko momentálně neaktivní na sociálních sítích. Jsem se dočetl z komentářů. Jo, dokonce se čte chat, takže předpokládám, že někde streamuje. A mimochodem všimněte se, jak všichni tady ty interpreti a celebrita je vždycky hrozně zajímavý jméno. Ona má třeba jméno DojiPlay456. To je hrozně profesionální jméno. Jo, podle mě bych tipnul, že je třeba. Nicméně vidět, že Doja hraje docela dost často Fortnite, protože tohle je chapter 5 season 2 a ona asi
10 dní po nový season měla už level 37, což je možná vyšší level jak já. Já jsem samozřejmě nemohl to jen tak nechat a našel jsem se jí Fortnite profil, který má 630 views, což není moc, ale má dohromady 84 winů, 15% win rate, což je jako fakt docela dost jako hoši. A v chapter 5 season 2 má 53 winů a 20% win rate. Hrála dohromady 300 her, za posledních 7 dní dala 34 her, což teďka už poslední tam moc nehraje vidět, ale je to hustý, jo, že prostě hraje Fortnite, ta má z nich největší momentálně grind v téhle sezóně, jo, možná i větší jak já, kámo, já si myslím, že 257 her, 259 her je možná víc než jakoby třeba já, no. Ne, já jsem uvařený, kámo, ona má reálně víc her jak já, tak to je v loji, to je v loji, ona dala za poslední sezónu víc her jak já, kdybyste chtěli a jste fanoušci, tak můžete si podívat na její streamy. No a poslední, na koho se dneska podívám, je Madison Beer, což je zpěvačka, ne že modelka, ale je to podle velký většiny jedna z nejhelčích holek na světě. Za mě taky je mega krásná, kam je nádherná, jakože to smusně, ale zapla si poprvé chapter 4 season 3 Fortnite. Její jméno bylo MBRBB, jako asi baby. Mimochodem je zajímavý, že teďko nedávno, teď vlastně probíhají ten její tour po celém světě, Evropa, Amerika, Asie, všude je. Nedávno byla dokonce v Praze, myslím si, že někdy v březnu, začátkem března. A u ní je taková zajímavá vlastně u Madison Beer, že když má koncert, tak já přesně asi nevím název té písničky, protože jsem na to úplně dával pozor, ale vím, že v pozadí má Fortnite layer, jakože health bar, inventář a tak, což je hustý, jakože má to dosla na jejím koncertě. Nicméně tohle je poprvé, kdy hrála, dál to nezjistím, protože když si najdu její profil, tak možná, že hrála naposledy před 40 minutama. To je možný, to je reálně možný, kámo. To je jakoby ona, ale její profil je privátní, což by dávalo smysl. Tady si totiž celebrity si většinou nedokážou nastavit úplně jak hru, jako je nějaký veřejný profil. Znamená, na to neumějí oni, jo, dost často. A tohle je pravděpodobně ta její profil a hrála před 44 minutama. Nemůžeme zjistit víc, což mě velice bohužel mrzí. Nicméně, když si najdu její profil, asi jdu na nějakou jednu z jejich fotek, teď nevím, kterou přesně. Jo, myslím si, že tady jistu. Tak když takhle budu scrollovat trošku dál, jo, mimochodem tohle je doslova ona, jo, ona je fakt nádherná, jo, jakože je fakt krásná. A když budete scrollovat trošku dál, tak tady doslova máte, že normal people 72% voda, já 100% love Fortnite. No, každopádně tohle jste asi všechno. Já jsem tady shrnul pár celebrit, který třeba jste znali, nebo neznali, teď už možná znáte, a který hráli Fortnite. Pokud jste chtěli druhý díl, dejte všichni like, odběr, se vám loučím, bylo to extrémně dlouhý. Vidíte se, čau.